tohle dokáže prostě to AI vám jako říct, no. Určitě. Řekněme si to jako na rovinu, AI je prostě chytřejší než my všichni dohromady a ten, kdo to dokáže jakoby využít jakoby ve svůj prospěch a nejenom na to, že používá AI jenom na to, že si prostě s ním říká vtipy nebo něco, tak když to tak jako přeženu, tak dokáže nám to právě jako extrémně ulehčit život. Takže já určitě jako souhlasím, jo, v rámci té pracovní i osobní jako rovině. Dobrá, pojďme se ještě posunout dál, ještě by mě zajímalo, co dalšího konkrétního by třeba e-shopaře mohlo pálit. No, e-shopaři vím, jakože jak jsme to řešili my, tak nás hodně pálili prostě předobjednávky. Vždycky se to dělalo prostě ten nejlepší deadline, který šel a v dnešní době se to dá fakt udělat tak, že když tomu systému prostě nasypete nebo ty data, kolik se toho prodali za ten rok, 2, 3, jo, když tam ty data jsou, tak je třeba je prostě fakt jako využít a AI vám v tom hodně pomůže a dokáže vám vlastně tu předobjednávku v podstatě vyplnit a vy si jenom jako zkontrolujete, jestli jako to vyplnil dobře.